Tak čus, tady průzkumník Johnny. Já jsou pěkný šutry, tady rozbiju svůj základnu. No nic, jsem opět na brambořišti, protože to vám povídám. Tohle to políčko ještě nevydalo všechna svá tajemství. Musí tady toho ještě být spousta a spousta. A já se rozhodl, že to tady všechno vykopu. No bohužel zase trošku pofukuje, no. Nějak mi to hatí plány, ale nevadí. Jenom, že ta kvalita možná bude nic moc občas toho zvuku. Co se dá dělat? Je to prostě divočina. Já jdu rozbalit vercajk a s prázdnou určitě neodejdu, jo. Vždycky tady napadá aspoň nějakých 20-30 nálezů. Jdeme na ně. Ale tak pole mě hnedka přivítalo takovýmhle, no. Mi to přijde jako nějaký větší kus odpadku. Byl takový středně velký kus, ale uvidíme. No jo, to nebude nic dobrého. Prostě to nemůžeme načínat furt nějakým super pokladem. Hříby si šáhne na odpad. Mistr Testař se někdy utne, no. No třeba to překvapí, jo. Mohlo to být nějak blbě natočený. Ale, no jo. To je to takový poloodpad, no. Já si takhle celý patrony nechávám. Nevím proč. Dobrý první nález, další bude mince. 100%. No a po patronce tady máme hnedka další signál, který už byl o něco lepší. Tak uvidíme. Tentokrát to bude kustý brokovnicový patrony určitě. Ale nebude. Prostě pan kolečko. Co to je? Takový středně velký. Jo, knoflík, ne, tady to má nějaký zbytek. No nic, no. První kolečko je knoflíkový, takže žádná mince. Bude tam něco, no asi ne, to je jedno. Jdem pro ty peníze. Já se omlouvám, ona to je mince, tady je nějaká hlava. Tohle je nějaká nakorodovaná ďupka podivná. Asi to je Marie Terezie, je nějaký čtvrt krejcar, něco takového. Ale hnusota. No nic, jdem pro nějaký lepší. Tak co tenhle povrcháč? To vypadá trošku nadějně. No i když to asi bude arzen bronzák, ne? To je stříbro, asi doufat nebudem. Tam je napsaný, no to bude knoflík. Ale to jo, ale taky dobrý, to jo, taky dobrý. Pěkně zdobenej, no jo, tak to jo. To je lepší než stříbrňák. Takovýhle ty terčíky, ještě takovýhle nějaký větývky, nebo co to je. Očko nemá, ale nevadí. Krásný arzen bronzáček, to je dobrý. On to stříbro vyleze, nemusím se bát. Super. No jo, tak padá to přesně tak, jak jsme tady zvyklí na brambořišti. Další mince záhyn takhle na povrchu. To bude... Co zač? První republika, nebo asi třetí spíš. Ne, tak možná první dvacetiák, já myslel třetí republika padík. Ale jo, nebude to úplně nejhorší stav. Rok teď asi nevybádám, nevadí. To má opláchnem, je to krása. Tady se člověk nezastaví, to je zase nějaký kolečko, ale zase bude klasický mrtvej krejcer, ne? Jo. Jednotka. Úplně mrtvej nebude, ale nic, no. Že bych ho tady ještě cvaknul, aby toho nebylo málo. No nevadí, no je to prostě mrtvola. Ale dobrý, no, jsou tady tyhle velký mince. Takovýhle stříbrně, jak by to chtělo aspoň. Dobrý. No jo, signál za signálem, zatím mám jenom tady ten jeden odpad, nějakou světlici. A teď to další mince. Dvouhalíř, ne? Tak tenhle si ukážem, když je první. 97. Krasavec, ty jsou tady často pěkný.
prostě tady neskutečný pole, jo, napěchovaný, co víc si přát. No jo, tyhle lekačky rychle nesnáším, zase tady vyhodím stříbrnou hroudu, ale hnedka vidím, že to bude knofl. Tyhle ABčko, ale ono na sobě ještě má takovýhle železný zadek. To jsem ještě teda nenašel, tady část očka. Vždycky najdu jenom tady tu placku ze zhora. Takže prvotinka, no to je krása. To se počítá. Ale vylekalo mě to, no dobrý. Tak je to tady, našel jsem sebe. Koníka, hurá. No jo, takovýhle cínový krasavec, nebo co to je. Bohužel nožičky nemá, už si moc nezaběhá. Padne moc často takováhle věc. Krása, mám radost. Tak čo mě zahálí, teď se mi tady docela v krátkém úseku povedly takové krásné věci. ABčko, pak nějaký knoflíky, mince, madílko ze šuplíku. Padá to fakt suprózně. Teď tady máme malou zelenou minci, myslel jsem, že jedno halíř, ale už to vypadá na nějaký fenik, ne? Bych tak řekl. Jo, jednotka. Nenacházím moc často, takže dobrý. No, ale on je takový jetej, no. Žádná extra třída. Rok tady máme. 1893 ještě, jo. To jsem myslel, že bude novější. Tak to je fajn. Nebo 1892 možná. Krása. No, i se tady ve mně začíná rodit jakýsi zármutek. Měl jsem takový nic moc signál. Teď se v tom hrabu dohledávačkou a vyhrabu tady tohle a to vypadá jak nějaký úlomek velkého stříbrňáku, ne-li pražáka, to. Ale prostě nějaká čtvrtinka nebo pětinka. A to prostě vždycky naštve, když vám padne jenom úlomek. Já nevím, co to může být, třeba ne, ale jo, no, tak to je jasný. To je kus nějakýho maxi stříbrňáku. Pražák to nebude, nebo jo. Tyjo, tak on to je fakt kus pražáka. Tady je vidět ta koruna. No jo, tak tohle jsem asi nechtěl najít. Co bych tak k tomu řekl, no. On to asi půjde i určit podle těch zbytků opisů. Ale no, no nic, no. Já tady ještě okolo propípnu. To mohl být docela dobrý pražák, ale ten byl rozemletý, Bůh ví před jakou dobou, no. No jo, no jo, no. To je život, nenadělám nic. Zkusím to teda tady po okolí lehce pnout, ale Bůh ví, kde to můžou být ty zbytky, no. Takže mám pražáka, yes! No, já jí 2 metry od pražáka, takový docela pěkný signál, tak říkám si, že by větší zbytek. Ale je to nějaká měděná mince, taková robustní. Nejspíš nějaká Marie sežraná, jo. Krýcárek. Možná tam bude něco čitelného. To by byl zázrak z tohohle pole. Možná ho trošku otřem. Dobrý. No ale vyčet jsem tam rok 67 možná, ale žádná sláva, no uvidíme doma ještě jak ho vypulírujeme. Ale mince jako dobrá, no. O tom žádná. Tady nám zase něco vykouklo. Taková ale podivná placka s kytkou. Asi to byl nějaký přívěšek, hodně nuzácký. Kytka je z obou stran. No, ještě tady mám schovaný pod tím pěťák, první republika, ošklivec, knoflík, ošklivec. A teď jsem tady na povrchu vydloubnul asi jedno krejcárek, ale už jsem tam i zahlíd nějaký letopočet a vypadá to, že bude snad pěkný. 81. A jestli se nepletu, tak ta 81 je nějaká vzácnější. A možná se pletu.
možná se lehce očistíme. Tak jo, pěkný to on bude. To vždycky potěší, když si tyhle ty krejcárky jsou čitelný. Celá krasavec. Z druhé strany. Taky docela dobrý. No takže zatím paráda. Ještě mám nějakou hoďku a půl. Takže může padnout hledat co? Zlatá stříbra. No tak tenhle stříbřený knoflík ten mi dal, to už jsem se radoval, že mám stříbrňák. A pak tady malý ABčko, 20áček, třetí republika. A teď tu máme dnešní první jednohalířek. Padnu až docela pozdě, ale vždycky se tady jeden, dva, tři objeví. 95 a vždycky jsou krásní, nebo téměř vždycky. No a uvidíme, jestli ještě nějaký vyleze. Třeba ne. Teď už vyleze jenom to AGčko, no, furt ho přivolávám. Ono někdy přijde, no. Počkáme si. No tady vlastně melu o stříbru, já mám to pražáka. A nějak jsem asi vytěsnil z hlavy, jak to je jenom takový zlomek. No nic, teď tady mám zase nejspíš dnešní nejlepší artefakt. Už teď vím, že to bude klíček hodinám, teda k hodinkám. Kapesním. A vypadá to, že bude i zdobený. Co tam bude? Tak a hlava, no každopádně tady úplně komplet i s tím vrchním kroužkem. To ten bude luxusní. Ty já mám rád. To nějak trošku ostříkat, omejt. Dobrý to. To mám radost. Krásný kluč. No panečku, tak to je jeden z nejlepších kousků, co mám. Květena či co. Tady člověk v čepici nějaká, nevím co to je. Asi chlápek. Sherlock Holmes, něco takový už jsem jednou našel. Ale jako fakt krásný. Já můžu. Tak dobrý. Je to teda paráda jako vždy. Ještě mám nějaký čas. Se necháme překvapit, ale už teď neodejdu zklamán, teda možná pražák, no to je takový trošku, no nic. No tak ptáte se, co mi ještě uvízlo v mých pazourech špinavých? Neptáte, no to je jedno, já vám to stejně ukážu. Je to toto, to je ten obr, to nevím co je, jestli to je ze zvonku nebo nějaká velká rolnice. Krejcárek 81. A pak tady nějaký nemravný knoflíček a takový nějaký kusky, tedy možná si to je knížinkování nebo nějaký jiný, tedy kus přesky, to může být i starší, ale zlomek. Teď tady mám možná nějaký šperk, či co to je. Tady jsem to zase vydloubal dohledávačkou. Ale nevím, jako, jestli zdá, že tam nějaký kamínek. Ale to není stříbro, ne? To je nějaký cín, nebo já nevím, asi jo. Ale nějaký sklíčko v tom je, no. Krása. Asi teďka čistí nebudu až doma. Hele, tak asi poslední signál máme tu. Mám tady nějakou hranu, ale... No. Ale jo, bude to nějaký větší měďák. Tím otočíme. Ale nějaký mrtvolič, ne? Jako nějaký krejcar Josef. No nevím, možná to je Marie. Trinský, kdo ví. Někdo z téhle grupy. Ale stav asi nebude tam ostát, nevím, jestli to budu čistit. No, možná, asi ne. Takže páně asi poslední mince, no. Bývá mi 5 minut. To už asi nic nepadne. Takže by ještě vzrušil na závěr. Já už tamhle mám pohozený bágl. Tak už si to k němu šinu. Tady to je po okolí ode mě pěkně rozkopaný, ale zahrabaný, jo. To je základ si to pěkně zahrabat, jo. Fakt občas vídám jámy, to je šílený. Nic, už to pomalu balím, ale ještě mi tady něco pípne. Takový drobákový signál, tak to vykopu. A jakoby tam probleskovala nějaká stříbrná, ne? Tak jestli tohle bude stříbro ještě úplně
poslední vteřině. No co to je to? Jdu skoro já sám. Ne, to musí něco být. Klasika France 10. Ale že to je takhle černý. Takže bych stahoval kalhoty, když broty ještě daleko, ale ne. Jo, už to tam vidím. Už to je jasný. To tak celou dobu jsem v něho tajně doufal, tady v tohle stříbrňáčka. Protože tady padá fakt spousta všemožných drobáků. A fakt doslova v poslední minutě hledání mi padne, jo. No ale tady ta strana vypadá, že je nějaká jetá, no, s tou desítkou. Ale nevá. AGčko je tam. Dobrý, tak ho trošku zkusíme jenom tak opláchnout. No tak opláchnutí tomu vůbec nepomohlo. Je to prostě takhle zazelenalý. Tak uvidíme, co s tím udělá moje vodička, no. Snad tam ještě něco umeje. Tady ta strana, tady fakt nic nevidím. Tak jsem zvědavý, co pod tím bude. Pod tou svini brodskou zelení. Každopádně to teda balím. Dneska teda dobrý. Povedl se mi pražáček. Ale jenom kousíček, takže trošku zklamání. A jinak prostě klasika mince, jo, nějaký artefakty. Hezký arzen bronzák, klíček hodinkám, takže jako dobrý. Dost dobrý. Tak zatím, zdar.